Ahoj děti. Na straně označené hvězdička 2 jsme se dostali ke třetímu cvičení, které vyřešíte samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte a vraťte se, porovnáme řešení. Výborně, to vám šlo. Na začátku jste si opravdu přečetli zadání. Já ještě pro kontrolu přečtu: říkej, přečti a nakresli čáru. To se dalo také přečíst jako spoj. Takže co si tady řeknu, co je na obrázku? Na obrázku je pusa, potím je napsáno sele, tak to ne. Tady je nápověda k tomuto slovu: ano, tady je pusa. Takže čárou takhle propojíme. Mohu třeba i změnit barvu na další obrázek. Zde je sele, to jsem přečetl před chvílí, takže takhle propojím. Změním si ještě barvu. Tady vidím osobu, potím je napsána lípa, tak tohle teda lípa není. Máma, ano, to je máma. Tak a další obrázek, to je ta lípa. Tak porovnáme. Já si myslím, že to takhle máte úplně všichni. Gratulace!